Vítám vás u dalšího dílu světové videosérie Mezinárodní asociace symfonických dechových orchestrů a ansámblů WASBE. Tentokrát je z České republiky. Mé jméno je plukovník Václav Blahunek, šéf-dirigent hudbyradní stráže a policie České republiky a zároveň končím svůj sedmiletý mandát, co by člen výboru WASBE, kdy vás budu chtít rád pozvat na letošní mezinárodní konferenci WASBE, která se bude konat v Praze třetí týden v červenci. A nyní mi dovolte, aby vám představil mého přítele, kolegu z orchestru, muzikologa, hudebního historika, doktora Josefa Sebestu. Dobrý den. Dobrý den, Václave. Dobrý den. Kterého bych se rád zeptal na jeho zkušenosti s dramaturgií pro symfonický dechový orchestr, jaký vidí v této oblasti přínos, smysl a svoje postavení. Ano, Václave, děkuji. Já si vzpomínám na poslední konferenci WASBE, která se konala před lety v Praze, kde jsem měl přednášku právě o dramaturgii. Na tuto přednášku potom zareagovala skupina kapelníků, dirigentů, vedoucích dechových orchestrů v České republice a uspořádali tu přednášku sami pro sebe, protože chtěli témata, která jsem stručně navrhoval v Praze na konferenci, trochu rozvinout. Jde v podstatě o to, že každý komorní orchestr, každá filharmonie, každé divadlo má svého dramaturga, má dramaturgický plán. To znamená, že tyto kulturní jednotky chtějí být čitelné, chtějí mít modelové šaty, chtějí mít svůj účes, chtějí mít svoji tvář. Mně vadilo, a o tom jsem mluvil, že dechové orchestry působí jako takové polotovary, kde ten dirigent si uzurpuje veškeré oblasti, kterými kulturní jednotka prochází, a to je tvorba repertoáru, výhled repertoáru do budoucna, spolupráce s festivalovými agenturami, s natáčecími společnostmi, že si ten dirigent všechno dělá tak nějak sám. Ale on to sám nemůže obsáhnout. Tak jako máme specializované sporty a každý se věnuje tomu svému, tak aby dosáhl na tu zlatou medaili, tak máme specializované obory v hudebně kulturních jednotkách, jako jsou orchestry, hudební divadla, kde každý ze své pozice musí vypreparovat ten nejlepší výkon, jakého je schopen. A v tomto smyslu působí i dramaturgie. Nestaví se dramaturgie na rok, na dva, ale ten výhled musí být dlouhodobější tak, aby ta tvář, aby ta podoba orchestru byla jasně vnímaná a tím, že se dodržuje, tak pro toho partnera v umělecké agentuře se stává tato kulturní jednotka, jako je orchestr, srozumitelnou a tím pádem lépe se s ní spolupracuje. To je podstata dramaturgie. Já jsem moc rád, že právě v hudbě hradní stráže a policie České republiky se nám podařilo tento dramaturgický směr nastavit natolik, že téměř pravidelně vstupujeme do festivalové činnosti Mezinárodního hudebního festivalu Pražské jaro a kdykoliv jim svůj projekt nabídneme, uvažuje se o něm a velmi často bývá přijímán. Právě proto, že festivalový výbor ví, co od nás
může číst. To, co jim dáváme, je čitelné a oni vědí, že když je ten projekt dobře připravený, zapadne i do rámce celkového festivalu. Zrovna tak práce s natáčením na kompaktní disky se nám vede, protože jsme k výročí jednoho z největších skladatelů 20. století, Karla Husy, vypracovali a velmi dobře vypracovali profilové CD. A stejně takové CD jsme vypracovali k poctě Václava Nelhýbla. Naposledy se nám podařil projekt, kterého si nesmírně cením, zvláště proto, že orchestr, a to je nutné přiznat, musí ten projekt přijmout orchestr. Musí se mu vysvětlit, co je to za projekt, proč se do něho pouštíme a jak každý sám za sebe může do toho projektu vstoupit, a já i můžu říct o mých osobních rozhovorech s jednotlivými hráči, když jsem je prosil, aby se na ten projekt, o němž budeme ještě mluvit, a to bude Cepobiti nad Prahou, přispěli i výběrem nástroje, na který budou hrát, protože ne všechny nástroje jsou ne pro každý projekt vhodné. To je podobně, jako kdyby si někdo řekl, že SUVčkem zvládne veškeré automobilové soutěže. Přece máme speciální vozy na Formule 1, na rally Severská zima, rally Paříž-Dakar, autocross. Tam všude musí být postaveno speciální vozidlo. A zrovna tak, když budu připravovat projekt, který se týká druhé poloviny 20. století, bude asi zapotřebí sáhnout i k příslušným nástrojovým menzurám a metodikám. Ale takhle se nedá hrát stejným způsobem hudba romantismu. A i tato starost a tato péče spadá do toho dramaturgického plánu. Ostatně vnímáme to i na velkých kamenných divadlech, kde se připravují barokní inscenace, opery Rinaldo, Georga Friedricha Händla, kde se nepoužívá elektrické osvětlení, používají se skutečně svíčky, a to je v Národním divadle. Teď nedávno byla premiéra v Národním divadle v Brně Händlova Alcesta, a i když tam to tedy rozvinuli režijně napůl, přesto se velmi snažili i výběrem nástrojů. A pokud takový hráč tady není, tak se objedná ze zahraničí. Těch hráčů tam bylo hodně, kteří zasedli do orchestru tak, aby ta inscenace oslovila diváka a posluchače trošku jinak, než je zvyklý na Káťu Kabanovou nebo na Kateřinu Izmailovou, aby opravdu na něho dýchl ten duch doby. A myslím si, že takto by o svého posluchače a návštěvníka měl pečovat každý orchestr, včetně toho dechového. A nejen z pozice dirigenta, nejen o posluchače, ale i o hráče. Vlastně, když vlastně nám, dirigentům, pomáháš v tom vysvětlením a dáváním šanc hráčům poznat to, co mají hrát. Já vzpomenu jen ty předcházející projekty, které začaly už v roce 2011. Gustav Mahler a jeho inspirace vojenskou hudbou v hlavě. Rekonstrukce dobového koncertu z roku 1845, který skutečně Gustav Mahler se svým tátou v hlavě slyšel vojenskou hudbu, a tyto tituly si našel ve Vídni v archivu a byly nahrány na CDčko. Potom spoustu projektů pro Pražské jaro, historie vojenské hudby v Čechách,
výroční koncert Františka Kmocha. A nyní ten poslední do toho ranku, ač se jedná o symfonický dechový orchestr, tak jsme šli do repertoáru čistě vojenského, takové slavnosti, večerky. V Čechách se používá večerka, slovo Cepobiti není u nás už téměř známo, ten vývoj šel jiným směrem, různým historickým procesem, zvláště minulého století. Pověz nám svůj vhled do tohoto projektu, jak tě oslovil a jak si ten celý proces vnímal. Musím prozradit, že kolega Josef Sebesta byl i v hudební režii při samotném natáčení tohoto projektu. Tak já jsem především historikem 19. století a v tomto století se ještě specializují na vojenskou hudbu. To je veliká kapitola. Uvědomme si jenom, že Herbert von Karajan natočil s berlínskými filharmoniky dvoj CDčko, rakouské a pruské pochody. To je veledílo. Stejně tak natočil CDčko, původně tedy LPčko přenesené na CD, Karajanův Johann Strauss. Mně tyto tituly a pochopitelně slavné české pochody s českou filharmonií, tak jak je nahrál Václav Neumann, to všechno mě inspirovalo k tomu, abych tuto dobu, ten přelom 19. a 20. století, v podstatě tu vrcholnou secesi, to je doba Muchova, to je doba stavby a malířského vyobrazení obecního domu v Praze, to je doba Alfonse Muchy a jeho plakátů. A když tedy vnímáme výtvarnou a architektonickou secesi, tak k tomu patří i secese literární a secese hudební. A ta vojenská hudba, si myslím, dokázala tuto oblast hudební secese stvárnit nejdokonaleji. Především proto, že secese byla založena na přístupnosti všem. K tomu plakátu měli přístup všichni. Ten obecní dům byl obecní proto, že tam měla přístup veškerá obec. A to bezplatně. A to byl smysl vojenských hudeb. Vojenská hudba se posadila na kolonádě, posadila se na náměstí a zahrála koncert. A výběr repertoáru byl pochopitelně dán vkusem doby. A ten vkus, to byla ta secese. A co je to secese? Ornament. A tento ornament nacházíme v hudbě. Vždyť si můžeme poslechnout dobové přednesové skladby, serenády. Co tam těch ornamentů je? No a tak jsem se tedy snažil, abych do toho projektu, abych do toho svého vidění, možností prosadil i hudbu Hradní stráže a policie České republiky, ale to se mi, Václave, daří jenom proto, že v čele toho orchestru jsi ty. Já nevím, s kým bych spolupracoval jiným. To dělá to osobní přátelství, že můžeme oba dva jeden reagovat na druhého. A začal jsem tedy hledat repertoár a hlavně formu. Jo? Forma je důležitá, aby se nám to nerozplízlo všechno v nic. A jako ideální forma mi přišlo Cepobiti. V podstatě je to novoroční koncert vídeňských filharmoníků, když to rozvedeme trochu výše. Je to valčík, pochod. Třasák, pochod. Polka, pochod. Rychlá polka, pochod. A to je v podstatě ta forma,
kterou jsem chtěl zachovat víceméně čistou ve vztahu k vojenské hudbě. To slovo čepobití, my se můžeme pyšnit tím, že etymologicky je to slovo české. Je to slovo, které používali čeští vojáci ve vojsku Albrechta Valdštejna. Teď se dostáváme do 30leté války, tedy 1618 až 1648, kdy skutečně vzniklo slovo čepobití, tedy zatloukání čepů do sudu a od teďka ani kapka a ticho. Ale před tím čepobitím docházelo k významným událostem. Nebyly to jenom bitky. Byly to i kulturní události, kdy vojenská hudba s malou vojenskou jednotkou vypochodovali do měšťanského prostředí a jako odraz velkého čepobití, což byly přísahy, a nebo oslavy císařského dvora, v 19. století se jich často účastnil buď samotný císař, a nebo některý z arcivévodů, naposledy korunní princ Rudolf, a kdy proběhla oficiální přísaha nových vojáků, a nebo proběhla oslava některého ze členů císařského dvora. Součástí tohoto velkého čepobití bylo samozřejmě slavnostní defilé před tribunou, kde se buď tloukl generál marš, pokud pluk měl v čele generála, pokud nikoliv plukovníka, tloukl se pouze plukovní pochod, ale podstatné bylo to defilé, které když pluk míjel tribunu, tak se tlouklo defilé pouze na levou nohu. Když se minula tribuna, vrátili se zpátky k standardnímu rytmu. A večer nebo v podvečer za použití pochodní procházela potom hudba městem mezi uličkama, tam všude, kde bydlel nějaký vysoký představitel města anebo pluku, aby se mu před domem zahrálo takzvané zastaveníčko, když se hudba zastavila, zahrálo se zastaveníčko, jakoukoliv přednesovou skladbu v pomalejším tempu a pokračoval znovu pochod k dalšímu zastaveníčku. Toto. Jedno z těch zastaveníček si můžete poslechnout na ukázce přímo z této živé rekonstrukce, jak asi čepobití probíhalo. Je to pochod, zastaveníčko, pochod, polka, Farbachovo zastaveníčko v instrumentaci Josefa Sebesty. Ano, děkuji. A do tohoto idealizovaného čepobití jsem vybral snad nejznámější skladby doby. Ty, které se objevovaly v pochodových knížkách, ty, o kterých kdysi pamětníci vypravovali, že je hráli na spaměť. A jak ty pochody, tak zastaveníčka jsou v podstatě v té době nejoblíbenější skladby. No a my jsme to nazvali čepobití nad Prahou. Němečtí vojáci ve Valdštejnově vojsku toto čepobití prostě doslova přeložili na Zapfenstreich, což je to samé zatloukání sudu, čepů do sudu. No a tento výraz, protože 30letá válka zaplavila celou Evropu, se dostal do všech jazyků a výrazy, kterými dnes označujeme tuto hudebně společenskou formu, všechny vycházejí z toho českého čepobití. A
My jsme vymysleli pro tu nahrávku takový imaginární příběh, kdy hudba začíná na čtvrtém nádvoří hradu, pomalu se s malou jednotkou přesouvá na třetí, druhé, první, pochoduje kolem arcibiskupského paláce, ministerstva zahraničí, což je Černínský palác, Hrzánského paláce, až do kasáren nahoře na hradě, na Pohořelci. A tam lidi, kteří doprovázeli hudbu, čekají na závěrečné troubení, což je gebet, tedy sklidnění před modlitbou, aby si opravdu užili tohoto dne, této zvláštní kulturní příležitosti, do které vojenská hudba vstupovala jednou, dvakrát do roka. A my jsme tuto příležitost zvukově přenesli do podoby kompaktního disku tak, aby měl posluchač možnost alespoň tím zvukem, pochopitelně nikoliv vizuálně, i když já se nebráním tomu, aby některý z televizních režisérů na to natočil ještě obrazovou sekvenci, ale alespoň tedy poslechově se přenést do doby před 100-120 roky, ze které dodnes dobré dechové orchestry čerpají inspiraci. Ono totiž problém je v tom, to zahrát. Já jsem se bavil s pány v orchestru, především u těch nástrojů, jako jsou trombony a trubky, které pomalu vyšly z toho historického vývoje, z té historicity, která jim dávala styl a smysl použití toho nástroje. Oba, jak trubka, tak trombon, byly nástroje signální. Především trubka, toto je trubka ze 70. let 19. století, trubka doprovázela vojsko do bitvy. Podle signálu trubky se prováděly strategické změny na tom bojišti. A zrovna tak trombon dodával tomu vojsku elán, energii, bojového ducha, protože oba nástroje měly takový zvuk, že mnoha tisícové vojsko bylo schopné z tohoto zvuku vnímat energii. Dneska trošku se nám to vytrácí, především proto, že je trochu jiná metodika hry na ty nástroje, ale ty nástroje nám nabrali na menzůře. Ono, široká menzura trubek a trombonů jim právě bere tu zvukovou agresi, která je velmi důležitá, zvlášť do těch pochodů. A mě pánové potěšili, když mi slíbili, že si najdou nástroje, které budou víc odpovídat tomu tématu, těm skladbám, které hrajeme. A nejvíce mi vyšli vstříc hráči na bicí nástroje, kde opravdu někde vykutali starý vojenský buben, který má přesně ten zvuk, který v defilé potřebujeme, a staré činely. K čemu jsou nám šustivé symfonické činely, když tam neslyšíme tu levou nohu? Takže toto všechno se nám na to natáčení sešlo a já si myslím, že ten celkový tvar, který jsme vytvořili, je v podstatě už v dnešním světě neopakovatelný. Můžete si sami ověřit na další ukázce náš plukovní pochod Castaldo od Rudolfa Nováčka z roku 1890 na nahrávce právě z tohoto projektu Cepobiti nad Prahou. A já bych chtěl tímto moc poděkovat Josefovi za jeho slova, za jeho vhled
do této doby a přínos s tímto projektem, kde nás orchestr s orchestrem inspiroval k nahrávce, kterou si můžete sami v závěru tohoto videa pustit na odkazu. Případně pokud se sami osobně zúčastníte letošní mezinárodní konference WASBE od 19. do 23. července v Praze s názvem Sounds of Joffin, zvuky Joffina, jste srdečně zváni a bude mi potěšením, když vám toto CD osobně budu moci věnovat. Josefovo, Cepobiti nad Prahou. Děkuji. Václave, já děkuji tobě, vždy i v tuto chvíli je mi velkým potěšením. Nazdar. Děkuji. Nazdar. Děkuji.